Když je to má přijít? No, bude tak štát. Tohle nekápne. Tady otáčím kurvu, jo? Zkuste to prohrát. Jak jsi otočil tu bol? Když půjdeš do důchodu, tak si koupu píši svoji jmenovku. Musím říct, že 10 jo, ale má jenom můžete učit. A on, můžeš si jo. Matka jí stál, teď zdoufá, víš? Co? Teď kdyby byl Popíkalový, tak už jde kouřit. Koho? To nemůžeš mi po tatínkovi ani náhodou. Ale to vlastně přestalo, jo. No, ale jak můžeš? Jenom balóna. Normálně ten už plaval 1500 kilometrů. Ne, furt. Že jo? Ne. Rychlej! Jak
se roztrénovat s těma jinováni. Thank you.
neděli. Nedohrávají často, nebo končují. Hrávají. Dopoledne zápas, samozřejmě.